Rekonstrukce školy v Revoluční ulici je v plném proudu a jak je známo, staré budovy většinou skrývají tajemství, cenné vzkazy z minulosti. Než se vše zbourá, vyhodí, spálí a nahradí novým, je potřeba objekt pořádně prozkoumat. Chrastavští historici tak učinili už před 3 lety. Tehdy narazili na střeše na tuto schránku. S radnicí se pak domluvili, že ta se během rekonstrukce sundá a prozkoumá. Jsme na střeše školy v Revoluční ulici, která se rekonstruuje. Za chvíli se bude sundávat tahle schránka a my uvidíme, jestli nám něco odtajní. Co v ní naši předci zanechali? Je to prázdný, myslíš? Je to prázdný, jo. Ale účelem historie je i vylučovat věci, které... Protože kdyby se to potvrdilo, je to zajímavý, ale když se to nepotvrdilo, tak můžeme říct, nic tam nebylo. Když tady bychom tohle neudělali, tak nevíme. My tam určitě něco dáme a myslím, že se bude vracet, až to zrestaurujeme, že tam něco dáme na vzpomínku této rekonstrukce. Chrastavské listy poslední, fleška s nějakýma datama, nějaký fotky, nějaký mince současný, že třeba za pár let už vůbec peníze nebudou papírový a kovový. Takže něco takového. No to jste zajímavý, kdo si dal tu práci, prostřelil tu malorážku zřejmě, samozřejmě vzduchovky. Krásná věc a doufám, že ji jako zachováme